Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sidereckého zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Milí kozorozi, měsíční kozorozi, já vás vítám u vašeho čtení na měsíc listopad. Já si tady budu chvilinku míchat karty a mrkneme se na to, co je tady pro vás připravený. A samozřejmě nezapomeňte, je to obecný výklad, pokud byste chtěli svůj vlastní, stačí navštívit moje webové stránky a objednat si třeba nějaký pěkný výklad pro sebe. Tak. No, když se na to dívám, tak řekněme, že ten listopad není úplně špatný, není tak úplně bez nadějných vyhlídek. Je tady dokonce takový jakoby vzestup energií, i když ten vzestup je dočasný, láme se to tady potom a vy vlastně jdete z takové jakoby slunné stránky toho života do takového stínu, polostínu. Nechodíme, že by to byla úplná tma, ale jsou tam věci, které vás nenechávají v klidu. Je tam určitá nervozita kolem toho. Přičemž ten sestup do toho stínu tam je z jednoho prostého důvodu, a to, abyste trošičku pouvažovali o tom, jestli nemáte změnit trochu svůj směr. Je tam vidět, že zažíváte určité ztráty. Ty ztráty nejsou jenom čistě materiální, je tam pocit, že se obklopujete špatnými lidmi a že vám vlastně už nevyhovuje, jak se ty lidi k vám chovají, a přejete si pro sebe něco trošičku lepšího, ale přesto tam ještě musíte prožít nějakou zkušenost, kdy vám někdo šlápne na patu a neomluví se vám, kdy vás někdo vyšafuje z nějakého projektu, na kterém vám záleželo, a kdy vás někdo vytáhne na rande na slepo a nepřijde. Těch variant je tady jako víc. V každém případě tohle to všechno vás má přivést k tomu, že je něco někde jiného, lepšího, co je pro vás připravené. Ale vy se nejdřív od toho starého musíte odpoutat. Vlastně ono to nové dřív nepřijde. A ještě tam je pořád to riziko, že těch zkušeností, které jakoby v tomhle tom prožijete, je málo, jo? Že jich budete chtít víc. Nicméně je to tady přikryté tím veleknězem, který tomu dává takovou ochranu, jo? Že to není vyloženě, že vás to má zničit, ale je to, že se máte v nějakých záležitostech poučit, máte si z nich něco víc vzít než obvykle. A přijde mi, že to je napojené vlastně na situaci, kdy už těch sil jako moc nemáte, jo? Kdy se ty věci tak nějak dějí souběžně, máte toho nad hlavu z práce, máte toho nad hlavu z domu a teď ještě si z vás někdo vystřelí, tady vás ještě někdo odrbe, tadyhle vás ještě někdo zesměšní. No a teď proč jsem říkal, že je to vlastně jako nadějný měsíc. Naděje je skutečně v tom, že se vám podaří z těchto šlamastik vytancovat jako se ctí, jo, že tady není nějaké zavrhnutí někoho, něčeho, ale je tady touha prostě jenom jít dál, takže to je bez takové energie obvinění.
No a předchází vám tomu to slunce, to zářivé slunce, takže vy vlastně jako kdybyste udělali takový mírný sestup do tmy. Jo, ta hvězda je, že svítí hvězda, nesvítí tam měsíc. Hvězda je o naději, o nějakém vašem směřování, za čím vy můžete jít, ale pravdou je, že to taky nemůžete moc řídit. Jako po tmě asi těžko něco uřídíte. Jo? Jako ta čarodějnice na tom koštěti, ona prostě letí vstříc té hvězdě, je to pro ní nějaký si prostupný bod do jiné dimenze, ale jestli se trefí, nemá ruce, nemůže řídit to koště. A tak na tom jste vy, tak nějak podobně. A proto tady je i ten veselec, ten, který ukazuje na to, že je potřeba se jenom uvolnit, jakože ten klíč by mohl být nějaká rezignace. Necítím to jako rezignaci před cílem, pokud máte něco v merku, no tak potom... Potom bych chtělo, abyste ty věci jako dotáhli. Ale otázka je, jestli doletíte do cíle v těch určitých záležitostech, ve kterých vás lidi srážejí jdou. Já vám tady ještě vytáhnu jednu kartu z jak nahoře, tak dole. Cíl cesty. No jasně, výheň, to je skoro jak to slunce tady, takže půjdete přes nějakou výheň. Nepůjdete tou cestou sami, někdo vám bude dělat průvodce a vy si nechte nebo udržte v sobě energii tiché modlitby. Tak já vám budu přát, abyste ten cíl cesty našli. Mějte se pěkně. Pa, pa.